Nazdar lidi, jsou tady další komiksový bubliny, máme začátek září, tím pádem je čas na novej komiksový haul. Srpnová inventura a přehled komiksů a komiksových věcí, kterými přibyly do knihovny. S tím, že jako ze srpnové nadílky mám osobně velikou radost, vy budete mít asi o něco menší, protože se mi povedlo splnit to, co jsem tady říkal minule. Že jsem fakt jako utratil hodně peněz za omnibusy a tím pádem budu šetřit a nechci moc utrácet. Takže to bude teďka takový trošku jako poskromnější, ale povedlo se mi to, za celý měsíc jsem si neobjednal jediný komiks, kromě jedné bazarovky z Amazonu, a to uvidíte. Z český věci, tak jako první věc mi tady přišla třetí Lara Croft, třetí Tomb Raider. Pokud vás zajímá, tak si pusťte samostatný video, prostě další jako akční béčkový dobrodružství téhleté slavné archeološky. Potom tady mám kupičku komiksů od Arga. Jako první to jsou povídky z neznámého světa. Je to adaptace Lovecrafta právě do komiksu. Dělal to Holanďan Eric Creek a zhostil se toho ze ctí a je to naprosto výtečný. Stín nad Innsmouthem a Barva z kosmu. 5 z 5, ještě si to koupit. Jeden z nejlepších komiksů, který tady letos vyšel. Letos tady vychází jako hromada skvělých komiksů a ten Lovecraft se fakt povedl. To jsou povídky, které stojí primárně na popisu a mu se daří ten stejný jakoby feeling zachytit obrazem, takže tady je jako velký palec nahoru. Potom tu máme Josephinu Bakerovou, kterou Argo vydal už na světě knihy, já jsem si ji tam zapomněl vzít. Takže plně doháním resty. Je to komiks od stejného tvůrčího dua, který dělalo Kiki z Montparnasu, která se mě strašně líbila, jenom tak se nedostala do žebříčku nejlepších komiksů loňského roku, tak tentokrát právě jako to má být zase o tanečnici, je to pěkně tlustý, fakt se na to těším, protože Kikina byla výborná. A potom Lady Mechanica 2, kdy podle Comics DB si to jako lidi pochvalují, prý je to mnohem lepší jak jednička, prý už je to pořádně rozjede, že zatímco první díl tak jako představoval tu postavu, tak tady už je nějakoby skvělý děj. Tak uvidíme, minimálně jako má to opět veliký formát, takže si užiju tu kresbu. No a jako každý měsíc trafikovej matroš, hele, NHMka furt nemám, furt mi nedošly autoráky, takže ty se mě někde stakují v Praze. Mám tu jenom DC kakáčka, který už jsou stejně, že jo, většinou na kanále, Flash, Válka lotrů, dát do kompletu poslední knížku z ranu Jeffa Jonesa je úplná blbost. Pak tu máme Batmana ze 70. let, který je naprosto zásadní a pokud když to vidíte a říkáte si Batman ze 70. letech je fuj, je retro, nechci to číst, tak si pusťte video, tam to myslím řeším dost. A potom tady mám Supermana odkaz, který mě došel dneska jsem si byl na poště, ve dvou knížkách, jeden dlouhý příběh od Marka Wadea, je to zase supermanovský origin, ale prý je dobrý, tak uvidím, jako myslím si, že horší než Utajený počátek od Jeffa Jonesa to nebude. To bylo z českých věcí všechno a anglický věci je toho fakt jako strašně malinko. Mám tady jenom dvě OHCčka, kdy došly dva zbloudilý balíčky z Book Depository, který nestihli přijít minulý měsíc a to jsou Rebirthy, kdy první věc je Detective Comics 2, třetí a čtvrtý book, který je furt zavalený, ke kterému vám nic neřeknu. A potom druhá Wonder Woman od Grega Rucky, kterou jsem si říkal, jako, že si koupím a zjistím, jestli s tou sérií teda budu dál pokračovat nebo ne. A furt to nevím, že třetí a čtvrtý book je vlastně úplně na stejné úrovni jako první a druhý. Zase se to tak jakoby prolíná, ono, když to v těch českých knížkách to jakoby neuvidíte. Ale když jste si v Americe kupovali sešity, tak lichý čísla byl jeden příběh a sudý čísla byly druhý příběh. A pokud si říkáte, proč to tak jako vydávali retardovaně na přeskáčku, tak on v tom byl umělecký záměr a ty dějové roviny se navzájem proplítají. A v knížkách hold to pak jako sesumírovali do uzavřených příběhů. A zatímco u té jedničky dvojky to docela šlo, tak tady už je ta propletenost docela výrazná. Ta jedna dějová linka končí v té druhé a tak dále. Jo. Zase jedna z minulosti, kde tam jakoby Wonder Woman potkává novou záporačku. Přišlo mi, že se tady Raka snaží o takového ženského Lexe Lutora, ten mu se úplně nešel. Ale je to rozhodně fajn, je to zase úplně jako nádherně kreslený. A pak tady máme linku ze současnosti, kdy Wanderka právě bojuje proti zase bohům a odhaluje to tajemství, jak to, že nemohla se vrátit na ten Paradise Island. A je to zase takový jako strašně zajímavý, úplně nemůžu říct, že by mě to vysvětlení uspokojilo, ale
dává asi smysl, ale celkově mi prostě je strašně fascinující, jak se tady ty dvě dějové linky proplítají a myslím si, že jakmile tohle vyjde česky v paperbackích, že to úplně nebude fungovat, jo? Protože dostanete zase jenom ty sudý čísla v jedné knížce a lichý čísla v druhé knížce a přijdete tady o tu rakovou propletenost, no. A bohužel, jako jak jsem si myslel, že tady za ty čtyři knížka si ten Raka tak jako hezky vytyčil ten svět a nastavil ty charaktery a že s tím teďka začne nějak jako zajímavě pracovat, tak on chuligán a lajdák od toho odešel a v příští knížce na tom začne dělat někdo jiný. No. Takže úplně nevím, jako čtyři knížky Rebirthovské Wonder Woman, vzhledem k tomu, že polovina z toho byly flashbacky a polovina byly příběhy z minulosti, tak jako krčím rameny a furt je ta Wanderka pro mě taková jako OK, no. Že pokud jste fanoušci té postavy, tak jo, tak vás to zabaví, ale nic víc, no. Jako mnohem víc mě baví ten Azarello. A úplně poslední knížička, kterou tady dneska mám, kterou jsem si koupil na Amazonu za 0,01 libru. Samozřejmě pak na ní zase jako naskákalo poštovní a další poplatky. A je to 12 cent Archie. Je to vědecká studie o Archiem, akademický prostě text, který rozebírá vliv Archieho komiksu na americkou popkulturu. Tam ty lidi to čtou tak, jak u nás čtou Čtyřlístek. Samozřejmě Archie jako je na jiné úrovni než Čtyřlístek, to teďka jako nechci si nějak dotknout čtenářů Archieho. Ale je prostě, setká se s ním, myslím, tak nějak jako zhruba každý, je to ten prototyp toho správného amerického teenagera, no, takže na tohle jsem hodně zvědavej. Došlo mi to prostě bazarový, tak když se dneska asi podíváte na Amazon, tak ta knížka se tam prodává za docela těžký prachy, já jsem ji chytil fakt jako strašně levně, což má bohužel za následek to, že není úplně jako top stavu. Některé ty pasáže mám podtrhaný s výrazňovačem, tady třeba modrá, ale vůbec mi to jako nevadí u knížek na ten stav docela dlabu. Takže tak, to by bylo všechno k dnešnímu haulu. Příští měsíc nevím, jestli to bude lepší nebo horší. Protože teďka se mě nějak úplně nechce utrácet za omnibusy poslední dobou. A možná budou nějaký slevy na čípu, tak se to rozjede. Každopádně už tady mlátím prázdnou slámu. Dík, že jste se dívali. Odběry, komenty, znáte to. Komiksu zdar.